Je to velká životní změna. Mě bylo 11 a vlastně od té doby jsem se začal zajímat o veřejný život. Není jak plánovaně, ale prostě se stalo. A je to jednoznačně změna, která je k lepšímu a jsem za to vděčný. Myslím si, že tím, že člověk nemá tu přímou zkušenost s tím, jak ta doba vypadala, tak ztrácí tu vazbu v toho porovnání. A i dneska, i u těch lidí, kteří to zažili, tak se to překrývá do těch vzpomínek, které jsou spíš hezčí. A to špatné a ta každodenní buzerace a bezčasí a neměnnost, tak se vlastně ztrácí. A berete si akorát ty jakoby silnější pozitivní události. A je vidět, zvlášť v poslední době, že to potřebujeme asi hodně, protože těch odkazů na tu minulost, spíš v tom horším slova smyslu, se ve veřejném prostoru objevuje čím dál tím víc. Já jsem připravil knížku, která se jmenuje Mé dětství socialismu. Je to vlastně soubor vzpomínek na dětství asi 70 autorů. A jakkoliv by asi všichni očekávali, že se vyberou ty vzpomínky, které jsou právě nostalgicky hezké, tak to tak vůbec není. A vlastně navzdory jakoby všem těm dětským příběhům a dětskému vidění světa, tak tam v pozadí máte přesně tu tíhu doby. A že to splňuje ten účel právě připomínky, která spíš je varující nebo upozorňující na to, že takhle to fakt už nemá smysl.